Tak já vás zdravím u sobotního videa. Dneska tady poletuje sníh a my se teďka nacházíme kousíček od Dvora Králové, kde je vodní elektrárna a zároveň přehrada Les Království. Tak na to nemrknou teda. A musím říct, že je to zároveň oblíbené místo, kam se dali brát děvčata na motorce. Takže jsem tady byl opravdu už párkrát, jo. Já jsem tam dneska zvolil jako takovou mezizastávku, protože touhle cestou pokračuju někam dál, co by se vám chtěl ukázat. A po cestě jsem si právě vzpomněl, že to tady je. Tak jsem říkal, že musím přibrzdit a ukázat vám to.
Wales království, kousíček od Bílý Třemešný, u Dvora Králové. A já teďka pokračuju dál. Teďka budeme akorát projíždět kolem osudního místa, kde se v roce 2002 zabil ten můj kamarád při naší společné výšce. Bylo to v následující zatáčce, která bude, akorát, že my jsme jeli z druhé strany. A on teda nezvládnul zatáčku a v protisměru trefil auto. Když budete pozorně koukat za svodidlama, byste měli vidět pomník. Pojedu pomalu. Jo, teď je vidět. No, letěli jsme vlastně tadyhle po té rovině. A bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Všichni jsme měli strašně silné motorky. Takže jsme potřebovali každýho hrozně předjet. Já jsem se toho teda neúčastnil, protože já jsem byl ve skupince vepředu, v tříčlený. Takže jsme pak až ve Dvoře Královým zastavili a divili jsme se, kde je zbytek. Tak už jsem to rozebíral v jednom videu. Je to 15 let, ale člověka to jakoby štve furt. Tak, my teďka budeme projíždět Miletínem. Potom Hořicemi a z Hořic směr Ostroměř. A venku je teda strašná zima, ale fakt strašná. Ukazuje to minus jeden stupeň, ale pocitová teplota byla, že jsem na Antarktidě. Fakt úplně hrozný. Jsem točil tu, nebo jak jsem fotil tu přehradu, tak jsem měl pocit, že životnost holý ruky v tomhle klimatu je asi 10 vteřin. Že mě strašně mrzla ruka u toho. Takže jako fakt nevím, jak tam pochodím, jo. Třeba mě bude taková zima, že skočím do auta a pojedu zpátky. Ale minimálně si tam tomu něco řekneme. Jedná se totiž o dětský tábor, který jsem já se svými spolužáky navštěvoval téměř celou základní školu. Bylo to pro děti horníků a zaměstnanců dolů. Takže tam jezdili děti nejen od nás z Radvanic, jezdili tam děti ze Svatoňovic, ze Žacléře, a abych se přiznal, tak jsem tam byl naposledy mrknout někdy ...2003... ...2001... Koukal jsem teda jenom na mapy.cz, na pohled jakoby na leteckou mapu, jo. Takže jsem poznal některé části toho tábora a kontaktoval jsem člověka, který je uvedený v katastru jako majitel. Má tam i nějaká firma, že
jsem to tam prostě navštěvoval jako capart a že bych se strašně rád do areálu podíval, jestli by mi to umožnil. Bohužel teda mě nebylo vůbec ani odpovězeno, takže se tam prostě jdu na blind podívat, no. A tady samozřejmě moje absolutně nejoblíbenější část projížďky směrem do Hořic. Jo, tady jsem toho nalítal neskutečný kvanta. Teď koukám dokonce, že tady mají nový koberec. To tady nebývalo. Tady to znám prostě úplně každý centimetr. Se napojovat na Hořický okruh. Tady už je Hořice Dachova. Takže teďka tady odbočíme vlevo a zrovna se napojíme. A tady už motorkáři při závodu tahají nahoru jako zběsilí. Protože se blížíme do cíle. Bude pak ještě jedno esíčko a tam jsem vždycky po pravé straně, tam je zastávka a tam jsem vždycky sedával, pokuřoval, tady po pravé straně je kemp, kde jsou vždycky všichni ubytovaný, no a tady ten prostor vlastně startu a cíle, tady napravo jsem vždycky seděl, tam u schodů kouřil jsem. V létě tady jezdí motorky, tady lítají, takže se tady dá i jako pokecat s někým. Zase jenom do té doby, než přijede městská policie, protože dost lidí si to tady bohužel za všedního dne plete se závodním okruhem, který je otevřený non-stop. No a to tak vypadá. Tak prostě se najde vždycky někdo, kdo zavolá policii a mají po ptákách úplně všichni. A dokonce už několikrát hrozilo, že se ty závody tady zrušejí. Právě kvůli tomu, jak se chovají někteří motorkáři. Jsem si něco najezdil. To jsem už ne. Ale do Hořic minimálně každou sobotu a každou neděli. Teda tady nepamatuju, tuhle stavbu. Olpran. Jsou teda nějaký QLA.
člověk se sem moc nedostane, no. Tam, jak jsem vám ukazoval tu přehradu, Les Království, tak tam je nádherně, samozřejmě v létě, když je teplíčko. To nemá chybu. No, teď tady dáme kus rovinky. Jdeme v Ostroměři. Takže já se zatím loučím. Tak jsem na místě. Tady je brána. Po pravé straně tady bývala budka strážní. No a i po těch letech koukám, že jsou tam nějaký chatky. Tady samozřejmě taková brána nebyla. Tady je nějaký torzo. Tady mám pocit, bývala umývárka. No a tady nahoru bývalo strašných schodů. To se vždycky běhalo třeba za trest nebo při rozcvičce. Fakt jako kvantum schodů, tyjo, někde 300 něco jsme to počítali. No, teď jako fakt přesně nevím. Tady od silnice jsme chodili po těch schodech, tam býval plac a koupaliště. Malý, střední a myslím největší. A tam bychom se mohli zajet podívat okolo. No, tady vidíte, tady byla nějaká něco na tu úpravnu nebo úpravu vody. No a tady byly bazény. A tamhle vedle bylo normálně hřiště. Tam se hrály míčové hry a další. Myslím si, že se tady nikdo nekoupal takových 25 let. Že před těmi lety tady nebyly žádný stromy. Tady byla prostě jenom pláň. No a tam se chodilo právě odsud těm schodům. Tady jsme vždycky mávali, když jezdili lidi vlakem.
A já bych se samozřejmě strašně rád podíval, pokud to bude jenom trochu možný, aspoň přes plot. Tak, teď jsem nad tím oplocením objektem. Vystoupal jsem lesem a tady v tom lese se konaly nejrůznější hry. Samozřejmě tady mají psa za plotem. Tady nevím, jestli právě je to novostavba, nebo to udělali z toho, co tady už bylo. No, uvidíme. Každopádně hlídku tady mají. Jsem mohl s tím psem asi zkamarádit. To by asi nedopadlo. Tak, tamhle to vzadu po té pravé straně to bývala administrativní budova. Tam bylo velení tábora. Tadyhle vlevo v té menší. Teď se přiznal. Tak to ani pořádně nevím. Případně jako když se tam nebylo. Každopádně tady na mě kámo štěká. Koukám, že jídelna, taková ta levá část, ta více žlutá, vy to moc nevidíte, to za tím křovím, tak zůstala víceméně asi bez změny. Někdo tady asi je, protože tam je houpačka, nebo skluzavka, takže tady asi někdo hospodaří. Tam jak stojí ten vozejk, tak tam je vidět část toho placu, kde byly vždycky ty nástupy. Drobátko jsem to obešel. No, teď se zase vracím po silnici kolem toho hlavního vchodu. Zmizelo toho dost, ale připadá mi, že nějaký chatky tam ještě jakoby si nechali. Tak bylo by to škoda, protože tam byly opravdu krásné ty kvalitní chatky. Tak jako proč to masakrovat? Ta budova, co vidíte, to bývaly umývárky. Sprchy. Tak nějaký chatky tady skutečně zůstaly. Tady vidím zrovna dvě před sebou. A mají tady ovce. Tak tohle to jsou teda vzpomínky, tyjo. Ajíček bydlel skoro ve všech chatkách, takže určitě i v týdle. No, tady jsou podstavce, že jo, ty základy po zbouraných chatkách.
klidně to mohlo fungovat dodnes, jo, takovýhle dětský tábor, protože tady to bylo fakt úplně super. Bohužel v 94. tuším, když byl ten útlum, tak to byl zároveň i útlum dětského tábora. Byl konec. A škoda, no, že to někdo nevzal a neprovozoval to třeba dál, jako dětský tábor. Protože to bylo prostě dokonalý. No, a takhle to vypadalo, vždycky jsme odjížděli z tábora domů. Všichni ubrečený, smutný, vždycky holky nejvíc brečely, když byl ten vždycky na táboře, že jo, ten rozlučovací večírek, den před odjezdem, tak se brečelo, vyměňovaly se adresy, to byl nějaký škaredý obraz. Všichni strašně smutný, v životě na tebe nezapomenu. Na táboře samozřejmě vznikaly i takové ty lásky, to bylo úplně normální. V jedné chatce holky, v druhé chatce kluci, no, jak tohle mohlo dopadnout, že jo. To tam prolínalo, hele, návštěv nepočítaně, samozřejmě po večerce, takže ještě obrovský malér vždycky. No a tenhle tábor nejezdili jenom Češi, ale jezdili tam i Němci, Poláci. Takže tam to bylo opravdu Němce. Já už se tady nepamatuju, ale pamatuju Poláky. Taky vždycky prostě, že jo, český kluci a polský holky a naopak a vznikalo mezinárodní přátelství. Člověk má jako strašný vzpomínek tady na to. Fakt je škoda, že stejně jako spousta dalších věcí v téhle republice, ať už to jsou různý rekreační střediska, hotely, ozdravovny, že se to prostě nechal dojít takhle, zpustošit, schátrat, rozkrást, prodat. Dokonce jsme chodili z toho tábora i přes les sem do Ostroměře, do nákupního střediska. To jsme chodili vždycky na výlet. Pak jsme ještě jezdili na další výlet do Hořic, ale to už jsme jezdili, mám takový pocit, vlakem. Dneska nevím, do jaký míry posílají děti nebo rodiči děti na tábory, aby se naučili samostatnosti, nevím, ale
Jako tomu špuntoji to neuškodí teda, jo. Protože přijelo se na tábor, přišli jste do chatky, a tam na vás čekala deka s pouštářem a povlečení, jo. Takže samozřejmě jste si museli sami povlíct. A nejenom to, jo. Museli jste si nějakým způsobem fungovat, když vám docházeli, já nevím, trenýrky, tak jsme chodili s klukama nepřepírat. Myslím si, že to určitě nebylo na škodu, takový pobyty. A vždycky jsme se proklínali úplně stejně, když byla někde v půl sedmí prostřička, to tam byl ještě takový gong, tam visel, když se paličkou železnou do něj třískalo, tak to jsme se si s klukama proklínali, jako proč nespíme doma, jo, pěkně v klídku, proč se cpeme do nějakého tábora, jo. A stejně, každý rok tam člověk jel. Druhou částí okruhu, že z toho náměstí se projede jenom rovně v Hořicích a závod pokračuje dál tudy. No a právě jelikož motorkáři si nedají říct, no strašně rádi tady lítají i mimo prostě závody běžnej všední den v létě. Tyjo, tady to je nádherná zatáčka. Jo, já jsem se taky svez hodněkrát po tom okruhu, ale tady jsem jel vždycky jako člověk, tak, aby nemuseli na mě prostě lidi z baráků podél trati házet jabka, sypat do zatáček uhlí. To tady dělají, no. Nebo dělávali, samozřejmě nevím, jak to je teď. Ale dříve to bylo prostě běžný. Jo, a pak i já, když jsem takhle teďka jel, jak jedeme, tak tady si v baráku na mě prostě lidi lamentovali, že jo. A já jsem ho takhle, jak jedu, třeba 50, jo. Fakt jenom v klídku jsem si tady prostě chtěl projet. Ale samozřejmě několik jedinců to tady prostě zmršilo. No. Tady tomu se říká u vodojemu. Tady bude takovej skok. Tady se akorát vždycky okolat podřadí. O jeden, o dva. Už jako nevím, jak to tady přesně vycházelo. Pravá. Další, pak tam bude levá. Pak tam bude pravá strašně pomalá, to se jezdila na jedničku. Tak, tady se odbočovalo doprava. Tady je to strašně pomalý ta zatáčka. A tady právě už závodník, tak po obou stranách tady jsou v lese diváci. Seděj, stojej, na stromech jsou všude pytle. Jo, tam jste viděli, že byl křížek a dva věnce, dokonce ze stupňů vítězů. Tam se zabil otec s tuším s dcerou na sajtkáře. Tady je takové esíčko zajímavý.
tady už byste pokračovali doprava, zase po okruhu nahoru. Jo, takže tady je poslední pravotočivá a jedete zase na plný koule k tomu esíčku a jste v té cílové rovině. A já jsem se takhle jenom v klidku projel a zase jsem sjel tady zpátky tyhle svoje zamilované esíčka. Pak samozřejmě ještě ty, jak je tam ten velký Hřešťov, nebo Třebihoš, jak se to jmenuje. Teď tady mají tu silnici teda dokonalou, vám řeknu. Tyjo, to by bylo něco. To tady nebylo, to tady byla rozbitá cesta, tyjo. Tady jak potom přijde ta rovina, je tam takový zvláštní jakoby úsek, vždycky člověku připadalo, že vzlítne, protože tam je takový jakoby horizont, nicméně je potřeba dávat pozor, protože tam je křižovatka, jo, takže tady vlastně nevidíte moc. Podřadil, tyjo, to byl hukot, no. To byl hrozný hukot. Jsme zase v Miletíně. Tady po levé straně je kemp. Miletínskej. Část té cesty z Hořic, kde je to trošku zajímavý. Máme 2 stupně pod nulou, ale zdá se mi, že jsem se nějak aklimatizoval, že mě už nebyla taková strašná zima. Už jsem se pohyboval okolo dětského tábora bývalýho. Motorkářský úsek oblíbený, ale už se tady stalo i dost ošklivých věcí. Pražák tu jezdí, jak jste viděli. Když jede teda přes Hořice, no, tak jezdí autobus tudy.
nás je parádně vidět, jak ty lidi vždycky migrujou z měst na vesnice, na chalupy. Vidíte ten štrůdl, jo? To je vlastně od pátku do sobotního oběda. To vždycky prostě valej všichni směr hory, jo? A v neděli zase na zpátek. Jo, to zase uvidíte narváno v protisměru. To i když v pátek třeba vyjíždíte z Prahy, tak prostě máte problém, jo. To vidíte na dálnici, že to je ucpaný směr hory, jo. Ale ten, kdo jede do Prahy, tak má zase pohodu, jo, tak má volno. A v neděli zase, když prostě chcete do Prahy, tak je to nařezaný, no, a z Prahy je to zase volný. A já když jsem odsud a často jezdím právě tady tím hlavním tahem, no, tak to vidím, že jo. Tohle je prostě klasika. Že tam pěkně fičí a ještě poletuje sníh. My jim zase něco vyhrožovali, že by údajně mělo napadnout. A už frčím domů, abych vám z těch záběrů a fotografií a něco dohromady. Tak doufám, že se vám video líbilo. Zítra bych možná jenom tady přes kopec zase nějaký ty pevnosti. Respektive v dalším videu, protože s tím mým internetovým připojením nikdy nevím, kdy to video uvidíte, jestli ještě dneska nebo až zítra, což je neděle. Ten internet taky potřeboval ještě nějak to vyřešit. To ještě uvidíme. Se samo prozatím teda rozloučím. A snad se uvidíme zase videa dalšího. Ještě mi napadla jedna věc, což možná ti dotyční, kteří mi tam dávají automaticky ke každému videu palec dolů, si neuvědomili. Že ať je palec nahoru nebo dolů, tak prostě furt to moje video posunujete jakoby vejš, jo. Takže i když si myslíte, jak mi uškodíte, protože já prostě někam jedu vám udělat video, tak mi ve skutečnosti tím palcem dolů pomůžete, jo. Takže díky všem. Ať jsou palce, jak jsou, a mějte se hezky. Čau, vec.